No a manželské, no ale soukromý vesmír bude mít taky ještě pokračování? No to právě nevím. To asi nevíte. Možná, že ano. A teď aktuálně se pokračuje v manželských etídách, takže no. Teď je tohleto. A manželský etídy, ty jsou od kterého roku? 1980. 1980. Prosím vás, to musí být docela teda náročný i organizačně si koordinovat to, kdy se budete čemu věnovat a taky je to závislý na nějakých okolnostech, že si zjišťujete, jestli se tam něco děje, jako, jo? Jo, no tak koordinuju, zjišťuju, je to takový lehce chaotický, ale jako život sám, ano. Ale celkem to funguje, pořád běží několik projektů dohromady. No, no a že si tak jako ťuknete, jestli tam je všechno v pořádku, nebo chystá se dítě, že se narodí dítě, tak vy tam jedete? Tak nějak, no. Jo? No, ano, ano. To je ten materiál daleko asi víc využit, protože my jsme v té těsně po návratu tedy udělali půlhodinovku a pak po nějaké době můj kolega, stříhač Jakub Hejna, ten film viděl a říkal mi, tam musíte mít takového nevyužitého materiálu, to bych chtělo ještě něco s tím udělat. Tak já jsem říkala, šel by si se mnou do toho, no. Zkusili bychom to. No že jo, že šel. Takže jsme to zkusili. Se podívali znovu do toho materiálu? No. Protože ten nápor na mozek je obrovský, ono to není normální, být předmětem vaší práce. Tak vy jste ta z druhé strany, vy je pozorujete, ale ona byla ta, co se živí sebou. Všimněte si, co herců a slavných osobností propadne mesianismu. No tak je to určitě... Věci. Je to nápor na mozek? No já myslím, že to je taková trošku porucha sebehodnocení, protože... V tomhle já mám kliku, teda proti ní. Ale tak já myslím, že vaše krása je nepomíjivá. Tahle je držák. To máte pravdu. Takže vy jako nemusíte mít strach. Nemusím mít obavy. Vám se nic zlýho nestane. Ne, mě nehrozí, že by mě někdo poničil tu krásu. Nic nehrozí. Ale ještě tady máme fotografii. To totiž, když tady byl váš pan syn, tak nám ukazoval takový fotografie z vašeho balkónu. Jo, já nevím, jestli to znáte. Náš balkón, ježiš. No, podívejte, tady ho máte. Ano, ano. A on fotí všechny, že jo? Takhle. On fotí všechny. To je opravdu taková dobrá naše rodina zábava, že my přijdeme k Tomášovi a na návštěvu a přijde tam zároveň opravář Karmy. Ano. A Tomáš opraváře Karmy okamžitě zažene na balkon a vyfotí ho tam. Na fotící místo. Takže tam jsou všichni. A víte, jaká je první fotka tady z toho balkónu? Ne. První? První úplně. Tu jsem fotila já. A je tam Tomáš se svou sestrou Hankou. Tak vy jste zakladatelka. Ve skautském stejnokroji. Jo. Hmm. Tak vy jste zakladatelka. No tak, ale já to pamatuju, to období, to bylo za Topolánka, že vás jmenovali ministryní kultury, vypadalo to nadějně, že teda kulturu bude dělat někdo kulturní. A za 14 dní bylo po všem. No, tak tady bych vám měla vyprávět celou tu story, tak to budeme do zítřka. Ale... Tak byste to trochu tehdy naznačila. Já aspoň... jsem naznačovala, tak já doufám, že něco z toho nějak jako bylo jasný, ale... Bylo z toho jasný, že vám tam chtěli nadiktovat nějaký náměstky nebo nějaký lidi, že jo, kolem vás. Což se vám nezdálo. No. No to chápu, no. Když máte být ministrině. No. A měl byste mít okolo sebe lidi, kterým důvěřujete a vidíte, že vám tam se snaží vnutit někoho, komu důvěřovat opravdu nemůžete. A dokonce od svého předchůdce máte detailní popis toho, proč tomu důvěřovat nemůžete. No, tak vám a když se dozvíte, že přesto nejede vlak, jak že tehdy to tak musí být. Řekl pan premiér, tak co máte? Další samozřejmě možnost byla opět skočit z okna, že? Ale, to by byla ale opravdu škoda kvůli tomu. To bylo první patro. No jo, to by mohlo být ten těžký zranění, no, že jo? Právě, no. Ale druhá věc je... Víte co, je to prostě všecko jinak. Ten život je úplně jiný. A zvlášť pro člověka, který na to není připravený, tak je tam každý den nějaký zázrak toho typu, že třeba... Někam jedete a vždycky musíte jet s autem s řidičem, a což já, která jezdím všude tramvají, tak jsem byla z toho taková nesvá. No a teď najednou prostě ten řidič řekne, že sakra, tady je to nějaký ucpaný, vyskočí, hodí na střechu maják, pustí ho a jedeme.
A já jsem se úplně tak jako skrývala, jsem říkala, proboha, ježišmarja, aby mě nikdo neviděl. Co to je? Co to je tady? Jak se to chovám jako? No, proboha. No, tak takovýhle překvapení, tak těch tam bylo plno. Ale musíte taky zadat nějaký úkoly, že jo, když jste ministr, tak přece jenom se čeká, že teda... No, tak já jsem například jmenovala ředitel Národního divadla, pozor. Jo, to jste stihla, to je pravda. No, to je pravda. To zase to byl... Jo, jo. Čin, to byl potom, čin tehdy, no, protože byl tam čin, byl kolem toho Čurbes. Tam, no. A tam se všichni bouřili. Jo, to pamatuju. A vy jste to tím v podstatě srovnala tehdy. Myslím, že ano, protože pan Ondřej Černý, který tedy byl jmenován, tak všem vyhovoval. No, že to jako prošlo. Zkusím. Ale ještě mě řekněte, ten René pak je Marcela nebo kdo? No ne, tak oni jsou to, nebo já si tak představuju, že jsou to taky trošku postavy toho vašeho života. Když se zastaví a vykrade vás třeba. Jo, to je. Tak intenzivní kontakt. Nejde to odpárat, že jo. Je to kus spojení s tou prací a někdy to je asi i bolestný, protože oni to nejsou šťastný příběhy, přiznejme si. Ale my jsme pořád v kontaktu, musím říct, tady i s Renem, i s Marcelou, i se všemi ostatními mými hrdiny a vlastně to pořád pokračuje. My jsme mohli vybrat někdy aspoň tři vaše hrdiny a vzít tady jako speciální díl. No to já myslím, že určitě. Hrdinové vašich dokumentů. Naprosto bez problémů dám kontakty. Akorát až přijde René, jak si přiděláme věci k podlaze. Ne, René už je úplně někde jinde. Jo. René žije s pořádaným životem. No, aby ho to nepřešlo, až přijde. Ne. A můžu se zeptat, v rámci, já vím, že je to trošku drzí, protože vy těch projektů máte rozdělaných plno a všechny běžej a je to teda, pro mě je to něco obdivuhodného, ta časozběrnost, a něco, co bych taky nedokázal, já bych to nedokázal ani organizačně, protože já jsem schopný se na něco soustředit krátkodobě, od začátku do konce, ale tady mně to přijde, že to konec nemá. A já bych na to po roce zapomněl, nebo i to obdivuju, ale... Tak můžu zkusit ještě jeden vtip? No je vidět, že jste to vzala jako estrádní večer. Ne. Ale já budu poctěnej, když to zkusíte. No ale já se bojím, že se vám to zase nebude líbit a že to zase prostě bude debakl, no. Můžeme se domluvit, že třeba aspoň mírnou grimasou naznačíte, že se blíží konec. Jak vypadá ta grimasa? Takhle udělám. Jako tečka. Ježišmarja, vyprávět něco veselého a ještě myslet na to, že musím udělat v určitý moment. No nemusíte nic, ale hrozí debakl u mě, že jo? No ne, to je strašně těžký. Teď jste mě hrozně znejistil, ale já se o to přesto pokusím, protože já reaguju na všechny výzvy. Tak, já, když jsem... chodila do základní školy, tak jsem měla takovou... Pardon, mě napadlo, když jsi nezačala smát napřed, to by bylo... Pozor. Ale bylo by divný, kdybyste se smál informaci, že jsem chodila do základní školy. No bylo, školy, že... ale už to na mě lezlo. No jasně. Tak, když jsem chodila do základní školy, tak jsem měla takovou hrdinku, která se jmenovala Lidia Korabelníková a byla to hrdinka socialistické práce ze Sovětského svazu. Ale pořád na mě děláte to gesto teď. Ne. A Lidia Korabelníková byla tkadlena. A tkala najednou na 26 stavech. Zatímco všechny ostatní tkadleny tkaly jenom na jednom. A já jsem to obdivovala. A tak možná jsem dospěla k tomu, že dělám časozběrné filmy a dělám jich více najednou. No. Vidíte, že to jde? No jde to. A vůbec si letošního televizního Silvestra bez vás neumím představit. Mně jasný, já budu trénovat a nemusíte. Teď no, už to bylo perfektní, výborně. Stačí. A půjdete tam se mnou? Já bych o vás točil dokument, jak jste do toho šla. Já dokumenty miluju, tak pro mě to bude potěšením točit o vás. Výborně, tak to je krásný. Tak domluveno. Domluveno. Dobrý. Jo.
No tak ona, bolest od určitý míry je jaksi něco, co člověka strašně trápí, že jo? To málo co člověka trápí tolik, jako když o něco bolí. Přesný. Nebo když dostane tady takový nepříjemný záchvat jako paní Helena, kašle třeba, tak taková triviální věc, jako je kašlík, v nevhodnou chvíli člověku zničí život na chvíli, že jo? Ale nevíte, čím to mohlo být? No tak možná z vás třeba. Že by se na mě vykašlala jako? To určitě ne. Ne. No ale řekněte mi, co, mohl bych si pomoct trošku sám třeba, když mám nějaký bolesti, které se objevují jako taková rada amatérovi, co si udělat sám prostě se sebou, když si mám takzvaně zvykat na bolest? Určitě. Jako je to v oblasti chování, v oblasti hlavy často, protože součástí té chronické bolesti je to, že člověk začne být trošku jiný. No. Že začne být depresivní, začne, třeba tam je vyšší rozvodovost u těch lidí, ztráta zaměstnání a takové věci. Takže já myslím, že ten člověk si může sám v podstatě nějak uspořádat ten svůj život. O to třeba jsou různý pracoviště, třeba psychologická a tak dále. Mají to muži více ženy? Já si myslím, že oni jsou v tomhle jiný trošku, jo. Že jsou jiný. Taky umírají dřív, všim jste si. Všim. Jako, my máme dokonce v ordinaci víc žen než mužů a ty ženy jsou takový jako dlouhodobě snáší všechno líp než ty chlapy, že jo? Ano, takže ano. Oni celkem jsou takový, jako, že si o tom popovídají líp, dokážou jako, oni jsou zvyklí celý život vlastně trošku níst nějaký takový ty běžnější věci a ty muži tam jsou takový ty hrdinové, spíš dominantnější, takže oni dlouho nic. Mm-hmm. A potom se třeba zhroutí, že? Pak se zhroutí. No on ukáže ty barevný peříčka a skácí se. No. Asi tak. Ale s tou bolestí to taky ženy asi mají jinak než muži, ne? Trošku. Tak, mají to jinak. Říká se vždycky, že muži by porod jako nemohli. No tak proč by ho mohli, když to dělají ženy, že jo? Tak proč bychom to dělali všichni, že jo? Ale už tam úspěšně jsou těch porodů, že jo? Zase už na... jsou tam. Mm-hmm. No ale... Tak ta žena snese víc asi, než muž asi jo, ne? Ona dlouhodobě snese víc, ta žena. Jako že podstatě, celkově. Ona se říká, že mají, jako, že mají nižší prahy bolesti, takže jsou citlivější na tu bolest, ale jako dlouhodobě tu zátěž snesou lépe. Dokážou ji lépe taky sdělit. U těch mužů je to trošku jiný, ale ono tam je i hormonálně trošku rozdíl. Že jo? Se říká, že existuje takzvaná fyziologická bolest, třeba u žen právě ten porod, když ta žena vlastně se těší na to dítě a tak dále, takže vlastně snáší dobře tu bolest, až se jí vyplavují hormony, které tu bolest jako snižují. Takže to je při porodu. Zatímco my u toho porodu jsme bez těch hormonů. Bez toho. Tam kolikrát trpí ten chlap víc. Nebo úplně v holý výbavě. Úplně vomdlí třeba, že úplně z té bolesti a přitom ta ženská rodí. No a pak je další věc, že když mám teda, že jo, nějaký druh bolesti, u který vím, že to je, že jsem se odřel nebo zranil, tak to přejde. A pak jsou takový ty záda třeba, to má kde kdo. Tak co se s tím, nejvíc. No a co se s tím u vás dělá? No, my máme až takový ty horší bolesti. Jo. Takový ty běžný bolesti, říkáme běžný bolesti zad, to je takový terminus technicus, kdy teda po sportu nebo člověk něco zvedá, staví trošku baráček, bolí ho záda a tak dále. Tak takový ty běžný bolesti by člověk měl jako nezanedbat. Jako měl by, když to má, tuhle bolest, tak si neříct, já to rozcvičím, nebo já zvednu ještě těžší zátěž. Jo. Měl by se o sebe pečovat trošku, dojít si na rehabilitaci. Já vím, ale vyběžete si nahoru, zkusíme něco. Jarunko, schodte mi ho dolů. Tohle nemůžeme. No tak my s nima děláte co? To. My tam akutní bolest jako takovou nemám. Když se ty lidi zablokují, tak většinou jdou praktickýmu lékaři, na rehabilitaci, na neurologii a tak dále. My máme už lidi, kteří už prošli třeba víc pracovišť. Dostanou léky, dostanou nějakou léčbu a ono se moc nedaří. Takže pak přijdou třeba k nám a my musíme vymyslet jednak buď to jiný metody, anebo je nás jako víc tam odborníků, takže se dohromady radíme nad tím případem, třeba s neurologem, psychologem, rehabilitačním odborníkem a vymýšlíme další strategii. Dá se. Čili on si tímhle nastavuje míru toho brnění. Ano, přesně. A jestli to chce do jedné nohy, do obou nohou. To se dá nastavit taky, no. Ale je to pro ty nejtěžší stavy, samozřejmě neoperujeme, když se někdo před těma schodama tam... Ne, tak nežív jsou schody, a když to nezabere, tak dostane tohle. S tím, že teda samozřejmě hrozí, že to vezme žena a dá mu plnou dávku, že jo? Nechtě, protože hledá svoji stanici. A tak se vedle vlní neší se, vole, neslyším. No, myslím si, že to nejde to. Nejde to? Ne. Jak to víte? Vím to. Ty proudy jsou bezpečný, úplně. Kolik to je?
No tak pár voltů. No kolik? No tak já dám 5-6. No ne, takže by si to lidi, mě napadlo, mohli dělat tímhle, ne? Nejde to, ne. To takhle není jednoduchý. Jsou samozřejmě metody jako elektroterapie, kde teda trošku podobné věci si lidi dávají. Tomu se říká transkutální elektrická stimulace, kdy mají dvě elektrody opravdu, něco podobného, a pouští se do nich proudy. A taky to hodně pomáhá na určitý diagnózy teda samozřejmě. No ale tak vy to děláte řadu let, tohle tu specializaci na tu dlouhodobou bolest. A takový základní vaše zkušenosti, myslím, s těma bolestma, které nejsou způsobený úrazem nebo něčím, ale vzniknou nějak, znáte to, ty lidi nevědí proč, od určitý doby. Co byste řekl, že bývá ta příčina a co byste řekl, že je nejlepší s tím dělat? Jako tak hodně statisticky. Hodně široká otázka. No. Nejčastější vlastně příčina jsou, jak jsme říkali, ty bolesti zad. Je to trošku zanedbaný. Ty lidi vlastně do určitý doby si říkají, to nic není, tak si dojdu do lékárny, vezmu si brufen, pardon teda, ale to běžný, volně prodejný. A když to jde, tak s tím letím takhle vegetuje leta, nikam nechodí a tak dále. A ono pak se hlásí věk a už ty bolesti jsou nesnesitelné nebo jsou pak horší a už nestačí jako si v lékárně něco koupit, ale pak už opravdu je potřeba, aby si došel za tím specialistou, jak jsem říkal, běžná bolest, nejlépe teda rehabilitační nebo neurolog, že jo? A v podstatě se začalo něco s tím dělat. Ale ten člověk musí být, se říká, aktivní. Jako. Ano, měl by se sebou něco, jako. Musí chtít, musí být motivovaný. Se říká jako takhle, ano. Že jo? Tak ale v podstatě ty motivovaní lidé, s těma ty lékaři celkem rádi pracují, protože to jde samozřejmě snáš, když je motivovaný. Ale pak se je skupina lidí, kteří nejsou motivovaní. Jo, který třeba u té bolesti hledají sekundární zisky, se říká. Aha. To znamená třeba, já nevím, chce získat nějakou výhodu u manželky, nebo aby se o ně starala, nebo invalidní důchod třeba, tak pak tyhle nemotivovaný lidi, ty se nechtějí ani moc léčit a chtějí zůstat v té pasivitě. Aha. A to jsou ty nejhorší. Jo. A ty my často máme taky. Máte často taky. No ale ono třeba u těch zad mě vysvětovali, že to je často nerv nebo něco takového. Může být, to se ale pozná většinou. Protože když je to většinou otázka podráždění nervu, tak při tom vyšetření už klinickým toho lékaře by se to mělo poznat. Jo? No a, ano, a pak ano. Se může ten člověk i somatizovat z toho, že jo? No. Vás pak z toho může bolet úplně všechno, když na vás manželka by, to se samozřejmě u vás nemůže stát. Ne, to u mě jasně. Ale ta manželka vás furt týrá psychicky, nebo toho dejme tomu člověka, tak se může stát, že ten člověk somatizuje, že ho furt bolí hlava, což teda není vůbec ojedinělý. To je taky často přece, že lidi bolí hlava. To je častý. A taky je to psychosomatický tam? Určitý bolesti hlavy se říká, protože jsou klasický migrény, které se projevují nějak, nějakou symptomatologii, a pak jsou třeba takový typický tenzní bolesti hlavy nebo tupý bolesti hlavy. A to se zhoršuje určitě psychickým stresem. 100%. A vy to můžete taky probrat třeba s tou manželkou nebo manželem toho pacienta? Můžeme, když chce. No ne, že byste mu třeba řekli, ať mu naleze na oči do doby, než se to... Než se to vykurýruje aspoň trošku, nebo? Je to dobrý nápad, ale tak já jsem hodně otevřený k těm pacientům, ale tohle si nedovolím. No to ne, to chápu. Mě to jenom zajímalo, jestli jako v rámci těch léčebných metod by to mohlo mít efekt. Určitě. Jo. Určitě, když bychom zjistili, že odtud výtrvané, že ten člověk je úplně stresovaný. Byla jsem a vy jste chodila do hospody a tak, ne? Jo. No. Ale to jakoby chodí, to tam chodí jakoby všichni, jo, ale... Pořád. Jo. No, ne, tam bývala u konzervatoře taková kavárna, tam hodně lidí odstudovalo. Jo. I já pár ročníků. Tak ta se teda už zavřela a asi se rekonstruuje, myslím teda. Ale já myslel v tom, že byste byla taková svobody milovnější trošku v rámci té rock'n'rollové rodiny. Byla, a právě jsem pokračovala v tom jako dál. Jo. Protože jak se to projevovalo při studiu opery? No to právě moc nešlo. A moje paní profesorka, která byla velká diva, tak z toho byla dost na nervy. Teda. Jo. A jak se to projevuje? Jako, co bylo to proti tomu řádu operního studia nebo studia operního zpěvu? Tak to je úplně jiný zpěv, jiná technika, nebo asi technika by měla být stejná, ale tam je asi, čím víc chraptíte, čím víc máte pokřivený hlas, čím ty hlasivky, já vím, že některý popoví zpěváci mají i vady těch hlasivek a těch různých těch kloubů a že to je vlastně potom charakteristika pěknou barvu toho, ta barva, že je. Což u opery nejde, protože... No, tam to moc nešlo, no. Takže když jsem řekla... ale jako i životosprávu jste měla nevhodnou, jako myslíte, nebo? No někdy jo. Jo? Mhm.
Jak ne? Vy už se teďko stáváte taky touhle městskou spořádanou, no, že jo, už jako s tou minulostí nechcete mít moc společný. Ne, to ne, to... To ne, ale... Kdo tady je, že se tam díváte, tak? Moje paní profesorka. Aha! Ale... No tak ono je to jedno, hlavní je, že vám to teď jde, ne? No já doufám. No ne, tak vypadá to výborně. Teď děkuju. Ale co tomu říká teda paní profesor? No a ty operní domy, tak pak jste si tím, jak si zaobírala tou kariérou, že jste se aspoň podívala, kam byste to tak ráda dotáhla. Že opět ty domy jsou trošku daný, že jo, v opeře. Tak to... Ono opera má své publikum, opera má celý svůj svět, že jo. Je to takový... Ale to je jako krásný svět, i když je žárlivý. A je hrozně žárlivý. No to je, se říká. To úplně... Ono se říká, tak, že ze zvířat jsou nejžárlivější ptáci, proto taky operáci. Mm. Je to tak. Jo. Je to tak. Na koho žárlíte vy? Já na nikoho samozřejmě. Na nikde, to já jsem si myslel. Ne, tak ono to... Já mám všechny ze srdce ráda. Má to všechny. Svou logiku, ale tak byla jsem se podívat, blaska, ale... Byla jsem na dvou představeních a dokonce vždycky, když tam mám možnost jet do Milána, tak tam mám svoje takové jako rituály, kam jako jdu. Mm-hmm. Tak vždycky jedu metrem na, myslím, že tam zastávka metra se jmenuje Piazza Duomo, tam mm-hmm. vystoupím. Obejdu si ten dům, jdu dovnitř, tam zapálím svíčku za rodiny všechny, uh-huh. velký svoje rodiny, Bujerovic, a potom... No to je pravda, protože jsme pak velká rodina, já jsem za 4 děti, takže to je no. jako... A potom právě jdou tou krásnou proskanou pasáží, právě na Piazza La Scala, teď nevím, jestli tam je La Scala nebo La Scala, a... Tam dřív byl, já nejsem tam ještě teď, ale myslím, že to je v rekonstrukci, je tam prodejna Rekordy. Mm-hmm. To je vydavatelství. A tam já vždycky jdu, strávím tam tak 2-3 hodiny, probírám se všema různýma šuplíkama, kde jsou všechny noty, který tady u nás taky obchod je, ale strašně maličkej. A to je ráj. A pak právě jdu před La Scalu, tam jako na to koukám. Tak, že snad jednou. Tak snad někdy. Koupím si vstupenku do muzea, abych si to prošla, abych jako si okoukla, jak to tam no je. No je dobrý si to tam prošlápnout. No jsem těhotná, takže jsem musela pár věcí odříct, takže čekala mě Elektra ve Státní opeře, čekala mě... Teď jste říká Elektra, jak jsem se řekl, že to je co u pana doktora. Ne. Jsem slyšel, čeká mě elektrodanizy, takže... No tak budete mít určitou přestávku, budete budu, muset ale mít... Už vlastně po porodu mě čeká Olga z Onegina uh-huh. v Plzeňském divadle. Uh-huh. A potom mě čeká Amneris z Aidy, ale to bude v Německu v divadlech. To bude takový jako turné. Jsem s váma teda spokojený tady, paní profesorka, vaši pedagogové? Já myslím, že jo. Jo? Tak jsou dny, kdy... To nejde, to jsou prostě takový, ježiš, můžu přijít, prosím, na hodinu, já mám asi, jsem přišla ohlas a potřebuji napravit, tak to jsou takový dny, ale většinou se to vždycky nějak rozespívá, nebo... Jo, no ne, tak a ta starost ohlas, to je takový jako hrozný úděl trošku, ne? Pořád si dávat pozor na hlas. Právě je to hrozný, protože... No, musíte si odříct pár věcí, které předtím samozřejmě byly normální. Například. Zakouřený prostředí, alkohol, nekřičet na partnera, to už... To je hezký, vy nesmíte křičet na partnera. Nebo můžu, ale musím to tak jako, musím to, předtím to šlo prostě, já nevím, jestli jste si všiml, že ten hlas je vždycky ten, u těch operních zpěváků, ten posazený mluvní hlas je takový trošku jako vejš. Vejš, no. Tak to jsem dřív neměla, samozřejmě, takže já jsem jako pořádně... A proč je vejš takhle posazený? No, to máte v té rezonanci, neunavuje vás to. Jo, vy si šetříte hlas tím, že mluvíte vejš? Ano. A že mluvíte víc hlavou, jako? Ano. No to já to taky zkusím, no. No ne, tak já tady jedu jak blbec plnej sil. Jenomže já u toho nemám... Tak zavřený oči. No tak já se to odnaučím potom taky. Ale jako do nosu si mám mluvit, jo? Nebo... Ne, to ne, je to... Jako dutinou hor. Ano.
Jo, to bych mohl, akorát nevím, co budu říkat, ale... Čili vy si odpočíváte tím, že mluvíte tím hlavovým tónem, jako ví. A tam to si šetříte až na vystoupení. Ano. Jo. A teďko třeba, jak to je, když jdete na ten tón, že jo? Tam jsou ty tóny, který má člověk před sebou, že ví, že teď. Na to nemyslíte. Jestli myslíte ty vysoký tóny, tak většinou jsou důležitější ty předtím. Jo. Jak předtím, jako? Před těma vysokýma. Jo. Jak je vezmete? Mhm. A cítíte to, že si říkáte, no to teda nevím, jestli se tam dohrabu. Ne, to musíte mít tak naučený a tak jako s přehledem, tak jinak bych tam nemohla stát nebo bejt. Ne, já vím, no tak já se to ptám, pro mě je to jako úplně nepředstavitelný. Já jako na to koukám jako na vesmír, že to někdo zaspívá, že? No, někdy to třeba taky nezaspívá. No ne, to je já taky vím, vesmír. No to taky. Ale, no. Jako, že ho dáte a zjistíte, jestli kousek pot, no. Jo, tak... To je špatný, no. No a co, dá se něco dělat? V tu chvíli už ne, to už nejde. Ale musíte samozřejmě se tvářit, že to tak je. Že to o to mi šlo. Ano. Proč pořád zpívat tamto, když můžu zkusit takovou mezipolohu taky? No, že možná... Jo. A co, když začnou házet něco po mně? To operaci dělají speciálně vlaska, no, ale tam to hrozí, že jo? Najednou rajča. Díky za ovoce. No, co můžete dělat? Můžete nic. Zpívat dál, že jo? Pořád dál, že jo? To nejde, jako... Pardon, tak já přijdu příště možná. Tak já to zkusím, dej to ještě jednou, dáme to ještě. No ale vy určitý spojení s tou rockovou scénou a s tím vlastně si držíte pořád aspoň trošku. Ne? Já jsem koukal, že s váma zpívá taky, nebo vy zpíváte s tím rapperem, takový jste klip udělala. Jo, ale tak tam jsem zpívala jako operně. To nebylo... Ne, že zpíváte operně, ale že to tak jako podporujete, nebo jste s tím v takovém spojení? Tak mě oslovili, já jsem řekla, proč ne, tak proč těm mladým lidem. Já vím, no, ale tak já třeba nespívám vůbec, já, a kdybych vás oslovil... Jako k čemu? Že by... že by... jste se sama rozbourala úplně. Že byste mě jako doprovodila. Jako, že bych vás do... Já to nechápu. Třeba domů. Jo, takhle. Tam jste jako udělala to takový, jako k těm mladým takový výraz podpory. No a ke mně byste to mohla udělat jako výraz podpory k těm, co nemůžou zpívat, protože nemají hlas a jsou hluchý, taky byste pro ně mohla někdy něco udělat. Takže bych vás jako doprovázala domů a zpívala bych vám u toho. Zpívat byste nemusela, mě by to možná rušilo, no. Ale... jste mě doprovodila domů. S tím, že případně, kdyby to na mě přišlo, abyste zabroukala, o co bych vám řekl. No, nějaký jukebox, no jasně. To jde taky. Jde to? Máte přehled jako o nějakých moderních písničkách? Jo, tak snad. No ne, tak znáte to nějakou takovou jenom lehkou odechovou? No, jako že byste řekl. Se začala hned podupávat. On se to naučil i tu operu tak jako poslouchat a on je teda hrozný kritik jako na mě. On to hned slyší, ty tóny, které byly buď špatně, nebo tam se smálo nadechla, vej, tam ti to nevyšlo. Jo, díky. Teda, on mi to teda je schopný říct hned potom, což by... To není ale dobrý. Řekněte mu, že na to nepotřebujete ty nejbližší. To vám vždycky to řekne vždycky dost lidí. No, ty nejbližší mají chválit pořád. Ale já vím, že on to pozná, takže já. Kubo? Jste tam ten jeden, to ti nevyšel. Pojď poslechnem, že on mi to vždycky natočí a vždycky si to musíme jako poslechnout. Já to teda uděláte strašně... si rozbor, jako. Udělám si takový rozbor doma, no. No on je na to řídil zvyklý z práce, no. Že máte poradu na árii, jako. Uděláme si poradu, tady bych tě žádal, abys to tahla vejš. Tady nastupuj dřív, dejte to do zápisu a pošlete mi to mailem, já vám to potvrdím. A pošlete si to z pokoje do pokoje datovou schránku. Počkejte, je jeho biznis nebo váš biznis? Ne, můj. Váš biznis. A ten ty jeho biznis? Ty vztahy tam, to je hrozně takový no zapeklitý všechno. No a normální člověk, který logicky uvažuje, tak to nám to nejde, že jo? Tam to... No to je kumš, tam logika nemá co dělat. No nemá, no, ale... Kdyby tam měla logika co dělat, aby tam zpívali takový chlapi jako váš manžel. To by bylo teda. Jeden zítě vedle druhýho. Plný jeviště řídí a ty by zpívali. Ale je hrozně zvláštní, že on, když někam třeba jedeme nebo někam, tak on zpívá víc než já. On je taková zpěvanka, on pořád si tam, pořád když jedeme autem, tak on si furt pobrukuje nějaký písničky takový český. No nevyspívanej asi, no. No, asi bych... No pak doma zpíváte vy, ne? Doma zpívám já, no. No, no tak moc si nezaspívá, když tam pořád vyspívá. Ale já...
To je pravda. Ale já zpívám právě v autě, to je hrozný teda. No. Vy zpíváte? No tak ušetříte za autorádio, ne? Jo, to je pravda. A vy si zpíváte v autě jako to, co zpíváte v divadle, nebo ano. Máte volnou sestavu nějakou? Takovou volnou, podle mě, co, ne, někdy mám volnou a někdy to, co... A ze spaní nespíváte ještě? Ne, to jsem ještě, nebo já nevím. No vy to nevíte, ale nemluvil o tom on zatím. I to se může stát. Může, no. No ale tak...